Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je tu teda další ten díl ze SSO. A ty úkoly, co jsem minule nestihla, tak to dotočím teďkon. Jup, ok, tak se tam budeme podívat teda. Ten nový koně, tyve, já fakt přemýšlím, že si nějaký koupím, jako toho koně. O, já se schodím, že jo, inteligentně přímo, musím uznat. Čau, Linda, jak je? Klikám. Joj, klikáníčko. Kam mám jít? Jo, jo, dobrý. Tak jo. Tak si s ním promluvíme. Super. Kam se strhl? Ne, ono je na koni. Jsem nějaký taxík, nebo co? Nestačí to být? A co vždycky to? Nemáš svýho koně náhodou? Ještě tady to nedělá, když skočím, že nedělá ví. Jo. Musíme se dostat do Golden Hill s těm dveřím, takže já tam dojdu a uvidíme se teda tam. Ok, takže taxík dojel, uhu. Super. Konečně nebudu hrát na taxíka. Protože na taxíka hraju nerada. Ne! Co jsem teď řekla? Že na taxíka ne... Nehu ráda. Já en un... Ok, typuju, kam máme jít. A uvidíme, já se tam teda dostanu a... Uvidíme se teda tam. Oh jej, kdo je nejlepší? Já, protože jsem to uhádla, kam mám jít. Jo, jsem tu poprvý. Teda, jakože... Mě to napadlo, mě to poprvý. Jo! Počkej, ona s náma... Jo, ona s náma je Linda vlastně, že jo? Fuj, tam jsou čarodějnice. Aha. Ok, kam mám jít teď? Musím si promluvit s Klausem, což je ten. Major, nebo major, ten. Starosta, no, dobrý. Golden Hills, takže tam jedu. Jinak dneska kluci fakt šmejdi, musím uznat ve škole. Tímto zdravím Ondru Kučeru, protože mě donutil tohleto říct. Jo, ne že ne. Neříkej, že ne. Vím, že teď na to právě koukáš. A bůh ví, co si říkáš, protože tě neslyším. dobrý. Fajn. Tak jo. Já nevím, jestli to střihnu, nebo tak, ale asi to střihnu. Tak jo, jsem zde. Jo, miluju úkoly, když je musím odklikat a potom dostanu prachy. Prachy, prachy. Jo, jasně. Musím si problémovat s tím pirátem, jak je v té jeskyni tam Golden Hills. A možná to může dokáže to otevřít, tu bránu. Nějak nám to tam nejde. Jsou tam čarodky. Ne. Pardon, já prostě nejsem zvyklá. Teda já jsem zvyklá, že mám zapnutou Wi-Fi a ne, že mě bude někdo otravovat zrovna, když natáčím. Děpí. Ok, tak. Ne, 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 ne. Dobrý. Tak jo, jdeme před to bludiště. Blablabla. A možná, že prej, když otevřu tu bránu, tady jak jsme tam teď u toho byli, že budu moct začít dělat questy do Dina. Do Dina, jo. Jedu dobře, že jo. Ne. Bludiště nesnáším. Nikdy nevím, kam mám jet. Jo, a jinak, až dostanu hodiny na tenhle úkol, tak si ty zbylý úkoly, co mám, což je v Marlandu, od toho, od starosty v Silverglade a potom tady ještě v Golden Hills, takže tady ty nejzajímavější s Lindou a s Alex. Jo, Alex myslím, že se jmenuje. Tak ty budu natáčet a tam ty teda si udělám sama, protože ty jsou takový nezáživný, mi připadá. A tady ty jako je takový něco zvláštní, třeba ten jezdec, mě by zajímalo, co to je. Čus, jsem zde. Doufám, že ty hodiny nedostanu teďko někdy, protože i když já mám ještě natočený z včera, dneska je čtvrtek. Jo, co mám dělat?
Jasně, takže mám jít prostě tam zase. Jo, on mi dal ty nějaký. OK. To se mi jaksi nepovedlo. Tak pojď. Moment, tady to ne, jo, tady by to šlo. Dobrý, zase do toho bludiště, já tak nenávidím bludiště, jako ono se to, já nevím, jak si to cestu tak napůl pamatuju, ale tak někde mi to zmate, že třeba někde teď kontakt si blbě zatočit, jo, tam bych třeba zatočila, místo sem, dobrý, ale přijímala jsem, že toho brzo, dobrý, zase jdu jak dement, bože, to se vždycky může stát jenom mě, to ne, jo, dneska blbý den. Jej, jsem tady. Tak jo. A, že zase musím slíst, nenávidím, když musím slíst koně. On je to tak otravný. Šup. O, tam jsou čarodějnice. Já se bojím, ale. Počkej, nasednu nejdřív na tebe. Ne, že to tam mám zase do ní zpátky. Nepočkalo by to? Prosím. Jo, mám se tam vrátit a dám mu to. Víte co, já to tam teda jdu odníst. Ne! Jo, když to beru nejdebilnější cestu, jako můžu zjít. Jo, přesně, přesně takhle jeď, jasně, jedeš správně úplně. Já než se tam zase dostanu. Wow, jsem zde. Ok, rop a bob. Ropa a... Bobek. A jo, bylo to první slovo, které mě napadlo. Ne, to se děláš fakt už, ale jako... jako ono by to nebylo tak těžký, kdybyste nemuseli běžet přes to blbý bludiště. No, bludiště, jako já už tu cestu znám, ale tak je to otravný. Ach jo, bože, to je furt jsem tam, koho by to bavilo. Jipí, jsem zde, konečně. Otevřeš už ty dveře? Prosím, oho, já jsem si to... čarodějnice, určitě je to obhodné. Golden Apple, jak jinak, co jsem nečekala. Podle mě to jabko je až tamhle nahoře, jako, jak jinak, že? Když to bylo ve Staršajnu, úkol, ale tady je to hnusný. To byl i snad úkol ve Staršajnu, že máte dojet tamhle nahoru pro nějaký jabko. Sice u toho ještě nejsme, ale něco tam bylo. A mám taky pocit, že ty čarodky by nás neměly chytit, či jo? Možná. Vá, tahni! Osobní prostor, jako ty máš osobní prostor, tak já mám taky osobní prostor. A kdybych si trošku ten prostor u toho, tak já bych si došla nahoru jenom, víte? Víš? Víte? Ne! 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 Super. Tak jo. Bomba. Jo, takže já jsem neměla dojít pro tu jabku, že jo? Ty tam jdeš se mnou, že jo? To si ze mě děláš. Takže, mám vzít Lindu do Vinery. Někam tam. A potom mám jet k Elizabeth do Veledaly. Ještě, že ty trajektory jsou takhle jednoduchý. Ne, trajektory. Ty auta jsou takhle jednoduchý, protože stovku bych do toho fakt nedala. Takže to zase bude dlouhý. A to jsem prostě chtěla jenom takhle to, no. Tak ty videa budou dlouhý, ale zase se bude renderovat takovou dobu. Asi pod toho nedám písničky, protože prostě by se to renderovalo. Týda, dneska se mluvím. Takže, ty chceš jít, ne, Baroness Track, tam nechceš jít. Ty chceš jít do sen. Do sen. Silverglade. Takový divný jméno, no, Binary. Super. No a potom mám to Elizabeth do Veledaly, tak to je jako úžasný, no. OK, tak jdem. Moment, moment, jump. Kam chceš dát? Jo, tamhle. Jak jinak, jak tam, kde by si stála, vidět, Lindo? Uá, jsem si lekla. Dobrý, tak čus, Lindo, já musím kvůli tobě jít do Veledaly. Chápeš to? Teda, jed do Veledaly. Ne. Jo, jed. Tak či tak. Prostě pojedu autem, protože nehodlám tam jet takovou dálku. Bledal lejk nechci, to bych si zase to cestu prodloužila. A to bys mi nikdo nechtěl. Takže, tak.
No, moment. Tyjo, honem, honem, načítej se. Dole vylič. Já už jsem tam četla, dala like, tyjo. Už jsem z toho úplně pobláznila. Ty kráso, už mi se mi zase hodně zvednul ten level. Čus, Elizabeth, už se zase po dlouhý době vidíme, co? Není to úžasný, co? Elizabeth. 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 Budu to opakovat, dokud ať mi nedá někam jinam. Linda. Linda. OK, takže se uvidíme zase ve Binary. Tak, jdem. Je, pejsek, hafík. Mě dostává, že ty stejné dveře, ať kliknete na jakýkoliv, tak se tam dostanou. Přitom tady jsou jenom jedny dveře. Loček. Čus, Lindo, jak je? Mám si z toho promluvit. Já nebudu číst, mě nebaví číst. Super, takže zase knížky. Jak jinak, že jo? Nejenom, že si knihomolka ve Starshineu, ale i tady, co? Ha? No, zase. Hodinky, jej. Takže já to tady teda pak končím, protože si myslím, že by to stačilo. A tohle určitě bude zase jenom kování a tohle fakt nevím, co bude. A dál tady už mám jenom v Golden Hills, takže tak, kdybych náhodou měla ty questy do toho... Dina, tady. Ona se ta mapa zdá malá, ale mě připadá, že to třeba když máte jít z Morlandu, Develedale, tak to je pěkná dálka. No, takže já to tady fakt už ukončím, nebudu to prodlužovat, můžete dát palec nahoru, jestli se vám to líbilo, můžete popřípadě napsat nějaký komentář, nebo se kouknout na moje jiný videa a třeba i odběr tam hodit. Takže ahoj!